Takže čau lidi, já si tam můžeme dalšího let's play a jsem tu s Honzem Pezingerem a tentokrát je tu s námi i legendární host, možná víte jak vypadá, možná to nevíte, Lukas Čech. Je to Lukas Čech z kanálu lucashraje.com, jeho kanál bude v popisu videa, jeho zatím ne, protože on si bude dělat nový kanál, takže no, jeho kanál bude v popisu videa, tohle je challenge kola mentoský, jinak já dělám takhle rukou, protože už jsme dneska hráli fotbal a já mám jako naražený zápěstí, takže s tou rukou moc nemůžu hýbat, jo, takže to je jen taková věc. No a máme tady kolu a Pepsi, tam ta Coca-Cola, tady v obchodě, nechci jeho jméno říkat, tak je za 40 korun, tohle bylo za 20, nekup to. No a rozděláš to, prosím, já už moc nemůžu. A ty, když tak zatím rozdělej to. Jinak já vím, že jsem říkal, že nebudu už, že si dávám pauzu, jo, ale prostě tohle nešlo, když on pořád říkal, hej, my natočíme kolo mentosky, protože jeden měl kofolu a mentosky, zkoušel to ve škole, jo, a nefungovalo to, tak pořád říkal, a nakonec jsme se o tom bavili tak nahlas, že za kamerou Luděk Binko a Lukas Čech řekli, můžu tam jít taky, takže Luděk, když tak pozdrav. Zar. Já vám pak nakonec ukážu, kdybyste to jeho jméno blbě slyšeli. No, takže kdo chce první? Jinak dáme. Honza! Tak já to máme. Dáme to dvě mentosky, ne? No, když tak jo, když tak bychom to... Když tak jsem si vzal mentosku. Honza je... Jo, on má, on je pojistě než domů. Jo, tak prvně mentosky, nekousej je, obě dvě. A teď to zapíš. A když tak to vyplivní, tak hlavně co? Neblí na ty mentosky. A hlavně na mě ne. Když tak to spus jako poštěrka. Já co? To bude hruza. Tak co? Chutná, co? Tak on je takový chlapák, že co, už to bylo hnusný? Jo, už to tam strašně bublalo, tyva. To se vůbec nedám. Zkuste to vyhořit, jo. Tak co bys čekal? Tak jo, tak teď jde na řadu Tomáš. No, já půjdu nakonec, já bych stejně všechny. Tak Lukas jde na řadu. Já nevím, prvně mentosky. Mám. Aha. Jenom jednu, ale my děláme s dvěma. Jedno hoří. Tak schválně. Uvidíme, kolik to vydrží vteřin. Těžký dobrá vteřina. Tak ona, ta jedna asi není. Bylo to. Je to bublo, ty prostě se tam na těm chalom. Jinak pomůžete mě s tou Pepřinu, já to neudržím. A už se mi nějak zvedá kufra, bych pravdu řekl. Zatím se drží, no. Zatím mu to jde. Hlavně to neplivě na mě. Páni Lukas, ty... Lukas Čech už si toto. Já už mám. Pomůžete mě s tou kolou. Tak schválně. To je jako kdybys byl malý miminko. Pardon. Jako štípe to v nose a v puse zaraz. Hej, ty mentosky teďka úplně mi dopálí. Já si ještě dám trošku, ale... To je hoří. To jsem neměl dělat, to co se začne pálit jako... No, jo, Lukas, Lukas to ještě drží. Ty když začneš mluvit prostě, tak to ani není konec toho. Páni Tomáš už to vyplivl, no. Mně se tady nějak začalo valit do nosu. No, tak no, tady na zemi vidíte dvě mentosky. Jinak ještě si ho prohlédněte, protože možná je to první a poslední video, ve kterém bude vidět jako jeho tvář. Ano, jinak Lukas Čech nekončí, on stále natáčí. Když tak si to prohlédněte, já vám ho takhle ukážu, že všichni jen takhle na otoč. Je to chlapak ještě, aby lidi z toho taky něco měli. No, vidíte. Tak. No, takže já si myslím, že tohle už je všechno, takže čau lidi, dejte odběr, koment a jo, ještě bych málem zapomněl, ještě do toho hodíme, tak ty mentosky, už do toho hodil.
Tak teď to bude okamžik století, schválně si to vyjde. Děle. Já už mám hlad. Tak jak vidíte moje bramburky. Ty pičoko. Hej ty vole, Lukas. Běž ze záběru, já tady natáčím. No tak teď co teda. Děle. Dej, dej tam celý balíček. A rychle to zavři. Ty no, a tohle je krásný konec. Počkejte, ještě. On to chce pít, ne? Kokote. Ty takový výbuch v žaludku, ne? Ty takový... Takový, že... Tohle samý děti neskoušejte. Jo, neskoušejte to. Dejte aj mě odběr. A on to ví, možná. Podle toho, až bude natáčet. A teď je tam hodně cítit, tak se... Já chci taky. No tak povídeju. No tak. Tak jo. Takže čau, pozdravte ještě vy dva. Čauec. Čus.